K dopravní nehodě došlo v úterý 1. dubna předpolednem při převozu autojeřábu Demag AC500 ze stavby průjezdu železničním uzlem Ústí nad Orlicí. Při zpáteční cestě přes Kerhartice, kudy jeřáb kvůli své délce couval, se s ním utrhla krajnice vozovky a ten se tak převrátil částečně mimo ní. Jedná se o osminápravový jeřáb s teleskopickým ramenem pro manipulaci z břemeny do 500 tun, který v posledních týdnech na stavbě pomáhal s pokládáním železniční estakády. Samotné vozidlo má hmotnost necelých 100 tun a jeho vyprošťování nebylo pro mateřskou firmu vůbec snadné. V úterních večerních hodinách započaly přípravy na vyzvednutí uvízlého stroje z příkopu. Na vyprošťování byly povolány dva menší autojeřáby, a to s nosností do 350 a 200 tun a další lehčí technika pro přípravu terénu. Vybagrována musela být místa vedle komunikace pro umístění patek obou vyprošťovacích jeřábů a nákladní vozy musely přivézt množství materiálu na druhou část patek. V brzkých ranních hodinách pak probíhalo patkování obou jeřábů a kolem 2 hodiny ráno museli být povoláni profesionální hasiči ze stanice HZS Ústí nad Orlicí, kteří pokáceli několik stromů, které bránili manipulaci techniky. Práce na vyprošťování zbrzdila také technická závada na jednom ze strojů. Tu se podařilo rychle odstranit, nicméně práce probíhaly celou noc. V ranních hodinách byl zapatkován druhý vyprošťovací jeřáb a pracovníci stavební firmy začali připevňovat kotevní řetězy a lana na uvíznutý stroj. Následovalo postupné vyprošťování doslova po centimetrech. Před zraky mnoha přihlížejících se jeřáb podařilo oběma menším strojům postavit na silnici krátce po 10. hodině. Od nehody do vyproštění tak uběhlo více jak 20 hodin. Komunikace je nadále neprůjezdná, protože kolos nejde nastartovat a nelze provést ani jeho odtažení či odvezení. Technici tak musí provést opravu stroje přímo na místě, což může trvat ještě do čtvrtka. O ukončení uzavírky budeme informovat na našem webu.